Takže minulý tady zase pištá simuletu. Jsme gaming. A ještě někdo? Gust, vítáme tady u dnešního videa. Řekni to, že tam já natáčím to video, ne. Ty, víš? Spadni, Dege. Hej! Škoda, nespadnu. Počkat, my natáčíme. No, natáčíme. Už myslíš, že bys mi říkal ten pozdrav. Já vím, ale já jsem si to vymazal. Hej! Pozor, ty Degeš! No, pěkně sen. Mozeček. Hej, nech moje ty věci. Dej mu celý ty mrkve, nebo tě zabije. Dej mu celý mrkve. Tady máte. Můj den. Tady máte. Ne, vem si. Ne. Policejní vyšetřovatelé. Jednou z verzí je, že snažíte se pak vyhýbat. Jak jsi získal ty bloky? Co nevím. Dege, nekoukej na to. Já mám věci. Ale. Zůstala zapasená. Hej, měl jsem jen nějaký bloky. Půl bloky. Já ne, to voda. Ne, já je nemám. Já jsem za tebe čuměl. Pomoc, pedofil. Dege. Jack, já jsem Jack Killer. Pomoc, dělák. Kluci, nezabijte se už, jdem normálně hrát. No tak mě nezabijej. Já jsem nezačal. Bylo zavřeno. Je podezřelý. Kde mám moje věci? To byl svůj. Já nevím. Kost, tady máš kost. Já jsem neměl. Já jsem měl tam plasíčku. Kolik? Kluci, přestaňte. Jo, pět, ne, osm. Dívky, které poskytují 8 jsem měl. A čeho 8? 8 těch zombíčích. výslech dívek, které Zombíčích maso 8. teď hrozí 8 let ve vězení. To je 11 jsem měl, no. Ještě. Já jdu domů. Tady to stříhnu, tak počkej. Ještě tady je pest. Jsem tu, takže tohle bylo Máš video, kostky? takže Ještě tady je pes. nemám kosti. Kluci, já jsem našel obrat červenýho. Z toho dostaneš diamanty, když ho zabiješ.
Fakt. Chcete ho zabít? Jo. A i zelenýho. Já chci zelenýho. Zelenýho taky obra. Jo. Dělej, přijmi to. Počkej, já někoho zabiju. Jsi tu? Dělej, přijmi to. Už mám svůj dům. A kde je zelený? Zelený je tamhle. A červený je tady. Jako se natačíme? Jo, natačíme. Dostal jsem fire. Dáš mi ho? Do něj. A 2 obsidiány. Kdo chtěl ten fire? Jo. Ty jsi zemřel. Zabil tě zombík. Co? Jo, dobrý. Dám ti pouze jeden, na. Chytaj. Se tebou. No. Tady. U mě nejsou žádný zombíky. Dej mi Na. ten fire. Dáš mi, kolik jich máš? Teďka mám jenom jeden. Ne, to ne. Ten je na čarování. Skeleton. Ale To je on. To je pěkný skeleton. U mě nějaký vesničan. ty máš mý bloky. Borope. Ty jsou moje. A tohle to je mimochodem moje. Mám 2 obsidiány. Bacha, duch. Půjdem na ducha. Hej, kámo. Já mám 8 železa. Počkejte, já to teď stihnu, když se napít. Takže jsem tu, teďko jsem vám neukázal, protože nechci, abyste, nechci, abyste mi chodili na server. Nám nezáleží na tom, jak vypadáme, takže Tady je ten lítající kůň. Já ho chci zabít. Kolik minut, hej? Takže tohle by byl konec. Tohle by byl konec tohohle videa, když se vám, jestli se vám video líbilo, dejte like, koment. Budu moc rád.